S geniálním řešením, jak bojovat s rostoucími případy sexuálního zneužívání nezletilých, přišli tentokrát politici z Běloruska. Navrhují zavést povinnou kontrolu panenských blán holkám pod 16 let. Každá, která nebude pana, má pruser. Doktory povinně nahlásí policii, ta musí zjistit, s kým spala, kdy a proč. A pokud ji nikdo neznásilnil, ale přišla o to dobrovolně, má na výběr. Buď to může skočit pod vlak, nebo udat svýho kluka, který půjde sedět. Místo toho, abychom se zaměřili na prasáky, tak zase půjdeme po obětech. Skvělý. Není to nějaký komplikovaný? Co jim dát rovnou pásy cudnosti a klíček až k 16 dám. Násilníci budou mít po srandě a holky vlastně taky. Ale o ty tu stejně vždycky dáš poslední řadě. A chastity belt? That's going to chafe my willy. No matter what you do, I shall never submit.